Macovi tlustouškové. Spěnila nám krev, ale ovládli jsme se a já vložil do své odpovědi všechnu netečnost, jaké jsem byl schopen. Já 10 centimetrů a pan ho za 14 informoval jsem jí lživě. Dámě z toho skameněla tvář a z rukou jí vypadla kabelka. Dnes je to ovšem už dávno pravda. Dnes, když vyjdu z domu, volají na mě pomílení chodci. Dobré ráno, pane Rösner, nebo kde se tu berete, pane Kaiser, pane Bartoška, pane Hanslík, pane Preis, pane Harapes a tak dále. A pletou si mě i s Lendlem, Agasim a Karl Luizem, ačkoliv ten je přece Černoch a já nikoho z nich ani neopravuju, každému blahoskloně pokynu a vlídně popřeju dobrou a ještě lepší neděli.